Nehraje ani. Ne, ne, vidíš, že tam nás. Pravě, že nevidím. Tamhle v tom rozlišováku. Ten blázen. Zápal hry. Jmenuji nemocný. Nevím, možná ty zápal pět. Wow. Studí zátek. Nějaký. Mě zmrzne hovno. Tady ten tým. Měl jsem se byl pojat pod Bořana. Co mu dal kolenem? Jsem se koukal na tu kameru. Já jsem skočil. Jejich nebo naše? Naše. To je mi žlutou. Co je, přišel jsi na fotbal a nekoukat na mě? Jo, myslíš?
Aha. To jsem musela okradnout chvilku pro sebe. Co? Vyzal jsem do toho, že půjdu ke škole. Když to tady máme fanku? Ne, nemám. Že ti vadí. Co? Že ti vadí, ne? Nevadí, vlastně se tam domluvím. To je úplně nechutné, jak to pouštíte tím nosem. To pustíš na hřiště, pak se toho lahneš. Aroma. Fuj. Se zvedneš a taky kedra na zádek. Kamka má zítra narozeniny. Taky za mě potřeba. Můžu zítra na oběd, Kamka teda ke to znamená. Zakryj, zakryj, Dolfur! Co mi říkala, že můžeš? Pojďte! Výborně! Už to! Dělej! Hej, jak je slečený. Perfektně to udělal. Zase to zkusy. Ale to kdyby si tohle tak nechal. V 10. minutě to je docela dobrý. 3 góly. Sašo, to mi čekal, víc? 10. minutě 3 góly. Ale, je to trakně daleko. Ale mi to neotočí. Tak ten už nemůže být. Protože mu skočil koleno na žebra. Dobře, jdu zpět. Bude vladej hukliš. Ty král, dobrý mít. Ty už si mohl hrát dneska. Pocitově, jo. Já jsem tam dál, volej. Kdo to má dál, volej? Ne.
jak jsme se nebyli spolu na Vlasti Golman. Golman výborně! Dobře! Thank you.
do stran, do stran. Cíklama to hrajte, do stran! Ten hovno. Dobře! Dobře, ještě! Hlavička,
už taková, jo? Taky se můžeme dělat band. A dobrý. Dá se říct. Ale vydržel docela dlouho. To já ne. Mě to vždycky nežije, pravo. Jo, díky. Pojďte ven!
Okay.
Teď ho přehrál. Běží kromě. Jde vidět, že ho to teď ten fotbal baví. Myslíš, že pořád. Čas! Hej! Hej! Hej!
jsem studno. Pojď tam! Pojď tam!
Je mu kartu! Vyhoď ho! Vyhoď ho! Kromníka skauloval a pak to, Kromník mu asi něco řekl a on mu jebl. Fakt jo. No a jako na pěstí nějakou jako facku nema, nevím. Koho? Jak je ubalono? Díma, ne. Kolikátka to byla? Jo. A pětka dámhle vohla. Co se stala koule? Ne, tamhle ten nahoře. Aha. Tady